Přeji pěkný den. Dnes jsem na ulici Družební a za mnou je panelový dům, ve kterém prodávám byt 3+1. Byt je v současné době družstevní, ale máme zde podanou žádost o převod do osobního vlastnictví. Pojďte se na něj podívat. Zaujal vás tento byt? Neváhejte mě kontaktovat. Tady mám klíče a domluvíme si spolu prohlídku. Jmenuji se Veronika Pustějovská-Justová a jsem tady pro vás.